Vy jste poslední? Co říkáte? Jestli jste poslední? No jo, teď už bylo na čase. To máte jedno, ono zase jít přestane. To je pech. Já jdu na spoje a narazím na hluchýho. Vidí, já to mám hulkovým písmem. Vy mi nerozumíte? Cože? Vy neslyšíte, vy máte mít přístroj. Prosím vás, přidejte na hlase. Snad je vám jasný, že hůř slyším. To je slušnost přidat. Já jsem slyšel, že neslyšícím budou dávat přístroje. Slyšíte mě? Pochopte, že vás neslyším. Já nosím přístroj. Já ho nechám být. Já si stoupnu za ní. No to nemůžete. Tady se to dělí. Jsou dvě okýnka, to si musíte stoupnout za mě, ne? A kdo je paní poslední? Ten pán je poslední, ale tady se to dělí. Vždyť já to mám hulkovým písmem. Porad. On neslyší, on má přístroj. Ale je to fešák. Baba nevidí. Pani, a kdo je teda poslední, kam si mám stoupnout? Vy jste poslední, tady se to dělí. A už to říkám naposled. Tak já si stoupnu mezi a budu přebíhat. Tady nebudete předbíhat. Já jsem tady byl před váma, měl jste si přivstat, milej pane. A mám to hulkovým písmem. Na tom trvám. To je fešák tohle a má přístroj. A je to. Co je? Co se stalo? Stáli v okýnko a si přivezli balíky. Cože? Budou stahovat králíky? Kam se to nosí? A mám dvě košky doma. Králíky? Ne! Přivezli balíky. Cože? Balíky! A balíky jsou tady. Tak to je pauza. To já znám. Když jsou balíky na poště, pauza. To já si sednu, když je pauza. Jak si můžete sednout, když je tady dáma? To je jedno, když jste říkal, že nevidí. Já vás vidím dobře, vy jste ten fešák. A máte to přesně. Máte drobný, oni chtějí drobný, aby vám nemuseli vracet. Prosím vás, já mám jenom drobný, aluminiový. Vy si myslíte, že jsem ročil, ne? Povídá. Baba mě vyděsí. Co je? Máte to přesně, aby jsme se tady nezdržovali. Přesně, paní, mám to zvážený. 23 deka 60 17 13 korun celý důchod. Vím to přesně. Posílám to synovi. A proč mu to posíláte? Protože je na mě moc hodnej. Ještě mě nezabil. Pani, vidím, okýnko asi nevytáhnou, tak já si skočím zatím naproti do fronty pro nucenej bůček. Cože? Vy jdete na nucenej? To bych mohl jít s váma, já bych si tam koupil maso pro psa. Vy máte psa? Ne, já nemám psa. Ale mám hlad jako vlčák, paní. Povídám. Co je zase? Povídám. Máte doma taky nějaký zvíře? Mám syna. To je velký zvíře na ministerstvu životního prostředí.
Ten je, paní, na mě moc hodnej. Ten mě bere do přírody na sluníčko. Loni mě vzal na Šumávu a tam mě přivázal za nohu ke stromu a vzal mě kompas, abych se nerozptyloval. Prosím vás, to jsou nesmysly. Jak jste se dostal ze Šumávy bez kompasu do Prahy? Až na Vánoce se smrčkama. To máte ale veliký štěstí, že vám nenamrzla ozdoba. Tada stejně neotevře, ta šacuje zásilky a jsem půl zítra. A mám stejně žízeň. Žízeň? Pane, na to veliký pozor, to by mohla být cukrovka. Cože to, že? Cukrovka! No jo, ty nám taky polipšos. Na žádnou brigádu se mnou nepočítejte. Na žádnou.